Dal jsem asi 2 nebo 3 góly lobem a všechny 3 se povedly velice dobře. Pamatuju si, že jsem to chtěl dávat placítkou k levý tyči a skočilo mi to nártě a jsem to trefil pod břevno k pravý tyči. Tak. Jsme dohrávali v 9 a byl v brance. A zápas asi rozhodl i o tom, že se vlastně stal ze mě populární přes dívkou Mercedes. Já jsem se vlastně podílel tady tím gólem a tím zestupu Sparty. Takže bych na pár minut jako nastoupil. Třeba ty moje první góly jsou i většina z nich pěkných. Proti Italům to asi bylo osud, že pak jsem šel vlastně do Itálie.